Tak vás vítám na dalším semináři o starověkém egyptském náboženství a starověkém Egyptě. Dneska konečně teda, už občas to bylo, ale dneska to bude víc, už je to i o tom starověkém Egyptě. Protože budeme do toho míchat už, kromě náboženství, i historii. Dozvíme se něco o jedných z posledních faraonů Egypta. A také se něco dozvíme o ptolemájovských faraonech. A celkově o té době, ve které žili. To znamená posledních několik staletí před naším letopočtem. A podíváme se podrobně na dva, v podstatě tři chrámy. O některých jsme už mluvili. Jedním je chrám v Dendeře, jedním je chrám v Edfu a jedním je chrám ve vesnici Dir al-Medina. Tak se nejdřív na žádku teda zeptal, abych trošku oživil teda takový to, co známe, co si pamatujeme, či nepamatujeme. Tak víme, komu patřil ten slavný chrám v Dendeře, který jsme brali už teďka několikrát a z něhož jsme zkoumali vlastně ten obří zvěrokruh. Hathor, přesně tak. A kde je ta Hathor? Bohyně. Bohyně? A čeho? Pravda, dolno. Já jsem tady nedala postavu. To nevadí, to nevadí. Tak lásky, mateřství, jo? Takovýhle krásných věcí. Krásy taky, ne? Krásy by mohla být taky částečně. Krásy byl spíš ten Nefertem, jako takový, to jak jsme brali. Ale z těch ženských bohyň asi jo. Pak máme chrám v Edfu. Pamatuje se někdo, nebo typne si někdo, kdo je hlavním uctívaným bohem a je to muž v Edfu? Osiris. Mohl by to být Osiris. Ten je tady uctívaný vlastně všude. Jo, to je prostě takový evergreen chrámových komplexů. Nebo Horus. Přesně tak. A nebo Horus, který je taky teda včastej. A právě chrám v Edfu je zasvěcen Horovi. A my dneska zjistíme, jaký posvátný vztah mezi sebou tito dva bohové měli. Horus a Hathor. A dozvíme se i něco o jejich rodině a všech tuhle těch věcech a jak se to promítalo do života tedy těch Egypťanů a hlavně egyptské vládnoucí kasty. Paradoxně ale začneme něčím, co jsme ještě neskoumali. Bude to taková vedlejší odbočka, ale jestli pochopíte poté, proč to probíráme. A to je Hathořin chrám, tedy opět chrám bohyně lásky, ve vesnici Dir al-Medina. Zná někdo z vás tu vesničku? Slyšel o ní někdo? Kromě David tady z dokumentu. Slyšel jste někdy? Tak zkus, jestli si pamatuješ. No to je ta vesnice, která vlastně jedna z mála se zachovala, protože všechny ostatní vesnice byly de facto v té záplavové části Nilu. A tato jediná byla jako hodně vejš postavená, takže díky tomu se to zachovala. A vlastně je to jeden z mála, možná jediných zdrojů takových těch civilizačních věcí, prostě odkaď archeologové různě čerpají ty informace. Přesně tak. Těch vesnic je hrozně málo, co přežili. Ono teda nutno říct, že tato vesnice také není extra stará. Pochází opět z nějakého Ramzesovského a hlavně tedy Ptolemajovského až skoro období, jo? Nebo prostě ta pozdní úplně doba, i po Nové říši až. A je to tedy vesnice, ve které žili dělníci, stavebníci. Já si vám ukážu obrázek té vesnice, abyste si to dokázali představit. Zkusím třeba tenhle obrázek. Tak. Tohle jsou záběry na odkryté základy domů a posléze ulic, ve kterých ti lidé žili. Měli takové malinké domky. Oni, nevím, jestli víte plus minus, jak to fungovalo ve starověkém Egyptě. Ono to bylo v různých dobách odlišné, ale velkou část egyptské historie to fungovalo přibližně tak, že dělník během období žní a podobných věcí pracuje na poli, odvádí nějaké tedy ty desátky nebo něco v nějaké konkrétní formě. A pak tu zbytek toho roku, kdy se nepracuje na poli, tak v podstatě sloužil vládě. Sloužil faraonu jako stavební dělník na těch monumentech. To byl takový kompromis, který jsou měli a oni za to zase byli placeni právě od toho státu v podstatě, živeni.
což je docela takový rozumný systém ekonomický, že jo? V podstatě takový, dá se říct, první sociálně pracovní nějaký socialistický stát, nebo jak to nazvat. Tato vesnice teda zbyla po nich. A to nám i ukazuje některé výhody a nevýhody toho, co zde zjistíme. Tak zaprvé ta vesnice je z docela pozdního období, takže to, co se rozbíráme o životě Egypťanů, není ten stejný život Egypťanů, který byl tedy za začátku Ramzesovců, nebo za Achnatona, nebo za nějakých Tutmosovců, a už vůbec ne ještě ty starší. Jo. Vesnice doby pyramid v Gíze jsou úplně něco jiného. A jsou vlastně časově víc vzdálený od těchto vesnic, než jsme my od těchto vesnic. Co vás ještě napadá, že tady může být nevýhodou toho, když zkoumáme archeologicky tady, co se stalo v tomto městečku? Jsme tam něco našli, vykrabali, a teď ale, co s tím třeba budeme dělat? Vnější vlivy. Vnější vlivy, třeba, například? Například sucho, horko, vítr. Přesně tak, to ovlivní všechno stáří různě těch památek. A co ovlivní celkově to, co tam najdeme? My jsme tam třeba našli, já nevím, představte si, že tam uctívali jenom, já nevím, tady, naší Češnici. Nebo něco, jo? Tak co by s tím byl za problém? Znamenalo by to, že všude uctívali tu Češnici? Nějakou konkrétní bohyni? Je to jenom lokální vliv vlastně. Přesně tak. Lokální záležitost. Ne? Přesně, je to lokální záležitost. Takže dost často kulty jednotlivých měst byly od sebe odlišné. Ty hlavní božstva, jo, plus mínus stejný. Ale za první to, jak v tom městě chápali vůbec to božstvo. A který božstvo si vybírali, to je hodně odlišné. Druhá věc je samotná povaha ty vesnice, byly to tedy dělníci, takže to, jak oni tam žili, nemusí být to, jak by žili normálně ve svých domovech, ve svých původních vesničce nějaký. No. A to vidíme právě v tom, tady když se podíváte, já vám ukážu obrázek toho, jak to vypadá dnes ze zhora. Jestli se mi to podaří najít, vydržte. Nevím, jestli je tady nějaká lepší fotografie, ne, tohle jsem vypouštěl. Musíme tohle. Tak. Vidíme to dobře? Mám zasnout trošku? Zkuste? Je to lepší ohně, že jo? Jo. Tak. Tady jsou zbytky té vesničky. A v podstatě skoro jediná budova, která zbyla, je tamhle ta budova. Je to takový komplex. Já vám ukážu ještě na jiné fotografii, jestli se mi to podaří najít. Určitě jsem je sem dával. Ale nikde to neví. No. To je tak nějak typické. Tady na tomhle obrázku to vidíme tak. Tamhle rovno nahoře. Komplex. Je to chrámový komplex, který jako jediný zbyl. Nezahlídali jsme to nic teda. Jsme to viděli. Neviděl, ale můžete prohlížet zatím. Jak je myslíte možné, že všechno tohle to bylo zavalené pískem a přežila tam nějaká budova? V docela dobrém stavu. Proč to, že nemám lepší verzi, já to zkusím najít. Povídejte za tím. No vypadalo, že je voda zvejš, tak možná jestli není, nebyla krytá tím skálou, co bylo zatím. Dobrý tip. To by byl, řekněme, klimatologický nějaký prostě vnější podmínky, příroda. Jaké by mohly být ty sociální podmínky tam? Žil tam někdo vysoce postavený, takže ten systém té budovy byl trošku sofistikovanější. Byla lépe postavená. Nebo vlastně údržba toho obydlí těch jednotlivců byl zájem toho jednotlivce, ale údržba toho chrámu byla v zájmu celý té vesnice. To je taky možné, že tady je tam větší vliv na to, ano. Nebo nějaký majitnej a udržoval se třeba nějaký sídlo, že jo? Tak, někdo si to udržoval. A kdo si to tak mohl udržet? Vesnice byla později opuštěna, ale chrámový komplex zůstal. Dobrý den, Gero. Zdravím. Nacházíme se v chrámové vesnici Deir al-Medina. Stavební
vesnici stavební. No. Zkusme ještě typnout. Mě by zajímalo, jestli zkusíte na to přijít, protože vždycky to bude lepší, abyste vlastně sami k tomu zkusili dojít. Díky čemu se některé egyptské chrámy dochovaly a některé byly zničeny? Kdo rozhodl, které tedy nebudou zničeny? Kněží. Nějací kněží. A kteří to byli? Egypčtí to asi nebyli, ty by neničili, že jo? Kromě nějakých výjimečných událostí chrámy. Římští? Římští kněží, a ne ty polysteističtí, ale tedy to římské náboženství, které později zničilo mnoho chrámů. Tedy přesně tak, křesťanství z rozkazu alexandrijského patriarchy, tedy, který byl velice mocný, který cíleně ničil chrámy. A my dneska uvidíme spoušť, která tam zbyla. A v podstatě zjistíme, že budovy, které se takhle dochovaly, jsou často ty budovy, které si kněží, křesťanští mniši, vybrali jako nějaká obydlí. Který si oni vzali sami za svoje kostely. A v podstatě to nebylo nějaký zlej krok, ono by to mohlo být, jo, teď zničíme všechno, usadíme se tady. Ono šlo spíš o to, že samozřejmě, když tam byli nájezdníci a ti fanatici tam chtěli všechno vypalovat, tak ti mniši řekli, hele, tady my bydlíme, tak aspoň tohle to jako neničte. Takže nějakým způsobem to bylo ochráněno. A tento chrám opravdu sloužil tedy jako místo pro klášter křesťanský. V době, kdy už ta vesnice byla opuštěná v podstatě. No, ona sloužila na sezónní práce. A jakmile v té oblasti byly dostavěny všude ty věci pro faraony, no tak ta vesnice už nebyla zapotřebí. A to vidíme vlastně na půdorysu té vesnice, že je takový jako jenom halabala. Prostě jenom krátkodobá vesnička. Tak, tady vidíme název tedy Het-Hert. Je egyptský název pro Hathor. Proto naší bohyně lásky. Tak, když můžeme, ještě vidíme další obrázek. Je tady takhle ta zeď chrámová. A tady vedle ruiny. Když se podíváme na mapku, tak zjistíme, že to, co tam dneska je, vůbec není původní. Dnes, co zbylo, je tato zeď. A tahle ta budovička, to je ta budova, kterou jsme tam viděli uprostřed toho pozemku. To je právě ten chrám té Hathory. Vidíte vlastně jiný název. Původně tam byla připojena kaple Isis, římská kaple, a tady další chrámy některých z těch vladařů, kteří tam stavěli. To bylo už zničeno, to jsou ty trosky, jak jsme viděli vedle té zdi. Ty chrámy byly poničeny a právě křesťané se usídlili jenom v tomto. No a jelikož vyžadoval nějakou ochranu před těmi nájezdníky, tak tedy za doby římských císařů, tak tam byla postavena ta zeď, která je tedy o hodně pozdější než zbytek. Proč to vlastně zkoumáme? Zkoumáme to zaprvé proto, že zde vidíme jeden z mála dochovaných chrámů bohyně Hathor. A my ho budeme porovnávat s chrámem bohyně Hathor v Dendeře. V Dendeře tedy ten chrám, který uvidíme, ten je s tím nesrovnatelný. To je fakt chrám. Tohle je nějaká chajna. Ale vidíme aspoň, jak v malých vesnicích, kde žilo pár set, maximálně tisíc lidí, jak vypadaly tamnější chrámy, tamnější svatyně.